Ahoj. Ahoj, tady je Nelinka. A její kamarádka? Anička. Anička, tak. A co takhle děláš s Aničkou přes celý den? No, že vyměňují pinky a ona nemá ráda pinky. Často si ji sundává, ale já musím dát zase pinky. Jo, takhle, aha. Je, Marcínek. Ty jo, no tak to je super. No a co ráda papa? Já, ona papa ráda hrozně tohle. Jo, tady ty. A tak co budeme dělat? No tak to záleží na tobě, Nelinko, co budeme dělat. Tak třeba... Asi budeme... Tady Natálka spinka. A my se vydáme do toho, nebudu to ukocávat a jdeme na to. Dobře, tak jdeme. Já se moc těším. Já taky. Tak, co chceš na Aničko? No, já bych si dala něco sladkého, maminko. Ano, tohle bych si dala. Ano, mám to ráda, protože to je pomerančový, maminko. No, máš ráda pomerančku. Tak jak to chutná, holky? Dobře. Jo, no tak to je pecka, to je super. Aničko? Co? No já taky, maminko. Je to hrozně výborné. Maminko, a víš co, já mám hrozně ráda. Já mám ráda hrozně tyhle bombony. A to jsou alergické. Tyhle mám hrozně ráda. A jsou alergické. No, tak můžete. No. Tak jdem to rozbalit. Ale taky, maminko, mám ráda. Víš co, ho mám ráda nejradši. To hrozně papa mám ráda k snídani, tuhle. Padlo to. Maňanér, tu mám hrozně ráda. Spadlo to. Maminko, a nebudeme mít tady přece jenom sladkosti, ale budeme tady mít čase i něco slaného. A to mám hrozně ráda, tuc. To mám fakt, že ráda. To není tuc. No. To je sladký. Ano. Tuc. Pak tady máme kávenky. Jo, kávenky. To máme hrozně rádi, to jíme. Jo. Pak tady máme Delisu. Jo, Delisu. Delisa takhle. Delisa. Pak tady máme, Nelinka se hrozně oblíbila, Vanes. Vanes. Je to citronová příchuť. Jo, lidičky. A ještě nejradši má ráda tuhle Milu, vánoční teďka. Tohle to je Milka. Tak, Milka. Jenom jestli jsem tady ukázala ty kávenky, to má taky ráda. No Nelinko, pak má ráda tyhle sušenky. Jsou hrozně hodní. To je polomáčné sušenky. Mléčná. Je to taková rodinová, no. No a jako poslední má ráda Fidorku. Tak bílou čokoládku, to se kupuje často a miluje to. Tak. A tady má marcipánovou Elzu, to je z marcipánu.